Takže, milé děti, milí rodiče, jsme se dnes jednou prohodili, takže dnes začínám já a pak zamýšlení pro vás budem Jenda. Snad říká, tak já bych chtěl za nás tady za všechny moc poděkovat za vaši, nejprve za vaši zpětnou vazbu, kterou jsme od vás, od některých dostali, jo. Poslali jste nám buď nějakou zprávu, nebo dokonce nám někdo poslal i fotografii, třeba fotku, jak se v obýváku jste s náma spojení. Dostal jsem ji i od svého kamaráda z Brna, tak to teda moc děkuju, to mi udělal taky velikou radost. A já ji dostal dokonce od někoho, kdo nevím, kdo je, takže díky. Moc vám děkujem, moc vás o to prosíme, ne, že bychom potom strašně to užili, ale nám to hrozně pomůže, protože kdybychom si to dělali tady jenom pro sebe, jo, tak asi já teda bych brzo skončil, nevím jak jen dále, kdybych to nebavil. Já tak. Jo, takže díky a můžete i nějakou věcnou kritiku nám poslat, jo? Třeba, že nerozumíte, nebo že jsme moc rychlí, nebo že to je moc náročný. Jako nemusíte nás úplně trhat na kusy, protože to by třeba jsme taky vzdali. Zas mluvím za sebe, jo? Tak a teďka, co ještě bychom vám chtěli říci, teďka na úvod. Taky bych vám, rád bych se vám tady s Jendou, bychom se chtěli omluvit. My jsme tam minule řekli, že nám Zdeněk dělá cenzuru, jo? To bylo tak myšleno spíš jako, že to Zdeňkovi ukážeme, že se na nás podívá a že si o tom řekneme, je to dobrý, není to dobrý. Ono k tomu nedošlo a pak to vyznělo špatně, ne. Je to jako myšlený, že... A nedošlo k tomu, protože jsme mu to prostě nestihli včas dát. No, takže Zdeněk nás necenzuruje, je to prostě náš tady dobrý kapitán té naší lodi. A potom bych vám ještě přiblížil teďka na úvod, co tady třeba děláme, jo, když se také nevidíme. Jo, tak já nemůžu mluvit za všechny, ale něco občas vidím, co kdo děláme. Takže třeba, já třeba za sebe můžu říct, že mám čas si občas něco i víc přečíst. A myslím si, že s Piotrem to tady taky prožíváme takový čas, že můžeme tak nějak dozrávat v tom čase, na té cestě, kam jsme se vydali. Kněží třeba v tomto čase taky, když někdo potřebuje ke zpovědi, tak mu nabídnou tady tu věc, nebo někdo přijde třeba k svatému přijímání, jo, tak jim takhle individuálně posloužíme. Můžete nás taky zahlédnout občas v roušce, když jdu po náměstí, tak mě většinou nikdo nepozná, takže za to vám taky děkuji. Taky jsme tady uklízeli na farním dvoře, jo, dokonce jsme tam měli vánoční stromečky, ale nejenom teďka z minulých Vánoc, ale už z předešlých Vánoc, jo. Takže ty už tam nejsou, ty už jsme rozřezali, jo, máme to tam všechno pěkně. Pak vymýšlíme takovýhle různý srandičky, jako tady tu, jo, takovýhle nějaký videa. Chceme se taky pustit tady do knihovny, kterou nám tady mnozí lidé nám tady moc pomáhali. Teďka sem chodit nemůžou, tak jim v tom chceme pomoct. Jste někdy aspoň rozřezal. Jo. Rozřezal průchod mezi novou a starou knihovnou, konečně se tam dá projít. A na závěr bych asi představil takovou věc za sebe, nemůžu mluvit za spolubratry, občas mám ponorku, takže za domácí úkol se zeptejte rodičů, co to je ponorka. Ano, děkuji. Tak a teďka bych předal slovo Jendovi, který vám přiblíží a bude mít zamýšlení nad dnešní slavností a nad Božím slovem. Milé děti, milí rodiče, když Kája mluvil o těch rouškách, tak já bych vám na začátek chtěl ještě představit 7. obyvatele z 8 naší fary. Totiž možná nevíte, že kromě nás 5 duchovních a Zdeňkovy maminky, tady máme ještě kočku, tu asi všichni znáte, ale pozor, potom tady máme ještě Jidáše. Děcka, to je Jidáš, jak vidíte, nosí roušku, dovezl nám ho Piotr s Vítkem z Polska, je moc hodnej, nekouše. A on nám dneska pomůže taky právě, až se budeme zamýšlet nad dnešním Božím slovem. A než se k tomu dostaneme, tak začneme v době, kdy moji rodiče byli malí děti. Totiž, tenkrát se stala jedna fakt velká věc. Američani vyslali do vesmíru raketu se 3 lidmi. A ta raketa mířila na měsíc. Představte si to. Úplně poprvé se někdo chtěl projít po tom měsíci, co my se na něj koukáme večer, když tak pěkně svítí na obloze. Jo.
Nevím, jak tenkrát u nás, tady to asi bylo složitější, ale tenkrát v Americe to úplně všichni sledovali v televizích. Všichni byli zvědaví, jestli se to podaří, jestli tam doletí, jestli budou v pořádku, jestli vystoupí, jak to tam bude vypadat. No a té raketě, která se jmenovala Apollo, se opravdu podařilo přistát. A dva kosmonauti takhle pomalu otevřeli ten vstupní otvor. Teďka po takových maličkých schůdkách šli dolů. Ale pozor, tam tenkrát, kromě toho, že pak dělali vědecký výzkumy, tak si taky hráli a tak dále a třeba dělali dost dlouhý skoky, jo. Představte si, jak kdyby takhle ten jidáš, jo, ten by tam nedělal jenom hop, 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 ale prostě šup. Fakt prostě, oni si to užívali, je z toho, jsou z toho moc hezký videa, když se podíváte na YouTube, dáte třeba tam astronauti na měsíci, tak to najdete. Tak. Ale proč o tom mluvím? Protože celý svět tenkrát se díval na to, jak to dopadne, jestli se to podaří nebo ne. Já vám přečtu evangelium z dnešní slavnosti, ze slavnosti zvěstování Páně. A pak vám vysvětlím, proč jsme si o tomhle tom povídali. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Anděl Gabriel byl poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret. K paně zasnoubené s mužem jménem Josef z Davidova rodu. A ta pana se jmenovala Maria. Anděl k ní vešel a řekl, buď zdráva milostiplná, Pán s tebou. Když to uslyšela, ulekla se a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl, neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida. Bude královat nad Jakubovým rodem na věky a jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi, jak se to stane? Vždyť muže nepoznává. Anděl jí odpověděl. Duch svatý se stoupí na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto také dítě bude nazváno svaté, syn Boží. I tvoje příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je už v šestém měsíci, ačkoliv byla považována za neplodnou. Vždyť u Boha není nic nemožného. Maria řekla, jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Tak to byla druhá kapitola Lukášova, pardon, první kapitola Lukášova evangelia. Omlouvám se. A vidíte, když Američani přistávali na měsíci, tak u toho byly televize z celého světa. Všichni to sledovali. A když byl za Marií anděl Gabriel, byli tam jenom oni sami dva. A přitom to bylo mnohem důležitější, než to, jestli se nám podaří jít po měsíci nebo nejít. A i když tam Maria tenkrát nemluvila na mikrofony, tak jeden svatý, svatý Bernard říká, že celý svět, celá příroda se zatajeným dechem čekala, jak Maria odpoví. Tak co? Řekne ano. Už to slyšel? Už něco řekla? Ne, ještě nic. Ty jo, já nevím. Teď na tom závisí úplně všechno. Fakt. To bylo prostě buď a nebo. Jak to dopadne? A pak to přišlo. Ať se mi stane podle tvého slova. Jo. Maria to zvládla. Maria souhlasila. Může se stát ten největší zázrak na světě. Bůh se stane člověkem. Dneska takhle velká věc to byla, že potom Maria díky tomu svému souhlasu začala čekat ve svým bříšku malýho Ježíše. A víte, co to znamená? Že přesně za 9 měsíců ode dneška
budou Vánoce, tak moc vám přeju, ať ten den dneska prožijeme ve velké radosti a učíme se i my odpovídat Pánu Bohu ano na všechno, co On pro nás připravil. Tak já děkuji Jendovi za jeho milá slova, za to, že mi dal připomínoucí mé dětství, protože to je taky doba mého dětství, kdy se toto všechno stalo, nemyslím ta Pana Marie, ale ten let na měsíc. Ano, 1967. Kájovi byly 3 roky. 3 roky, takže si to vůbec nepamatuju. Tak, ale takže děkuji Jendovi a teďka bych poprosil o píseň. Tak jo. Zaspíváme si jiný píseň Ave Maria. Tak já bych na závěr vám připomněl další nabídky, o kterých víte, ale třeba se zrovna dneska na to video podíval někdo, kdo ještě úplně neví. Takže hlavně vám rodičům připomínám, že máme další nabídky na tomto kanálu Farnosti, jsou to mše svaté každý den. Máme to od pondělí do soboty, jsou mše svaté z našeho kostela 18.30 a potom tam máme mše svaté v neděli v 9 hodin. Můžete se také s námi spojit v modlitbě ružence, můžeme se takhle společně modlit, to je vždycky každý den ve 20 hodin. Potom zamýšlení nad Božím slovem, vždycky pro vás někdo tady z nás má, takže to je každý den kromě neděle. V poledne vždycky. A je to vždycky v poledne a pak tady ta videa pro děti v neděli a ve středu. Takže díky ještě jednou za vaši zpětnou vazbu, o kterou vás fakt moc prosíme. A pak bych na závěr připomněl, k čemu nás vybízí papež František. Papež František nás prosí opravdu o modlitbu. A on nás prosí dnes, tak pokud jste si to stihli už pustit, a ještě nebo 12 hodin, pokud bylo, tak se můžete pomodlit taky. Jo, protože u Boha nějaký čas tam nehraje roli. A prosí nás, abychom se dnes ve 12 hodin pomodlili modlitbu Otče náš. Ať jsme křesťané, katolíci, evangelíci, všechny nás prosí,
že to je modlitba, kde je všechno, za co se máme modlit. Tak nás prosí, ať se takhle společně na celém světě spojíme v modlitbě. A v pátek, tento pátek, v 18 hodin, bude před bazilikou svatého Petra ve Vatikánu. Tam vlastně bude prázdné náměstí a on se tam bude také, papež František, modlit. A tak nás prosí, abychom se s ním spojili a modlili se a na závěr nám udělí požehnání, urbi et orbi, požehnání městu a světu. Tak se takhle s ním spojíme a tak právě v pátek potom vše svatá by byla, jak hned skončí toto požehnání, tak potom by následovala vše svatá. Předpokládáme, že to nebude později než ve 6:45. Takže moc vás takhle o toto prosíme a děkujeme vám, že jste byli s námi. A prosím, Kájo, o požehnání. A prosíte mě o požehnání, děkuji. Tak já poprosím Boha o požehnání. Pán s vámi. I s tebou. Ať vám žehná, vám, vašim rodičům a všem vašim blízkým, všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak hezký den.